Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zed s dalším dílem ze hry Kingdom to Grounds DLC Deadlands a my potřebujeme peníze. Potřebujeme peníze na cestu domů. Jo, já možná tady nechám toho Hermita, já si ho brát nebudu sebou. Je zbytečný ho brát sebou, že jo? Protože... K čemu ho brát sebou, že jo? Riskovat, že mi ho někde šlohnou. Vy nemáte vůbec prachy nikdo? Okej, shit. Dobrá. Tady musíme vybudovat asi nějaký rytíře, tyjo. Zase, ale když vybuduju rytíře, má nějaký, tyjo, přemýšlím, jestli mají ty střelci u rytířů nějakou výhodu oproti normálním střelcům. Je to možný. Mimochodem, koliká to je vůbec den aktuálně tady na to celkově v tomhle s tom 91. Ty vole, my se blížíme k zimě. Oh no, my se blížíme fakt k zimě. To je blbý. OK. Ale je dobrý. Já nevím přesně kolikátej to je den, ale... Wow. Tak to byl slušný masakr. OK, ale jo, blížíme se zimě, tak to nebude ideální stav. Tohle z toho. Já ji teoreticky můžu přečkat jinde zase samozřejmě, že to znamená zase asi tyhle dvě hodiny mít hru puštěnou na pozadí a čekat, až se odehraje zima. OK. Farmáři, vy byste mohli mít prašule. Vy nemáte savaři? OK. Pánové nic nemají. Tady jsou farmáři. Pojď sem. Teoreticky můžeme vypadnout to hned teď. OK, to je moc peněz, bankéři, musím dát peníze. Musíme to dát bankéři. Když to uděláme takhle. Když vypadnu hned teď. Tak se vrátíme a zimu zase prožijeme tady. Se na druhou stranu, když tady zůstaneme, tak tady nemáme co dělat úplně. A pak když na zimu odjedu pryč, že jo. Vždycky na zimu do teplých krajin, nebo spíš do méně vražedných krajin. Jaj, už to zase padá dolů, už to zase žbulníká. Hej, teď nemáme zeď? Stihnete to postavit? To by mohli. Tak, výborně. A soudek mi dejte ještě jeden. Tak, děkuju. OK. Ty jsi mi dal prašule, že jo? Ty budeš mít taky nějaký prašule. Vy máte hodně prašulí. Tolik zase nechci úplně. Kurňa. Tak. Nic, pojedeme to, ono, takhle, ono, jde o to, že já když odjedu a pak se vrátím, tak zase ta loď je je zničená, že já musím ji dělat znova, což je spousta peněz, což jsou 3 měšce peněz. To jsou 3 měšce peněz, což je strašný. Jako mi tady, já tady mám teďka slušnou zásobičku, tak to je v pohodě, ale... I tak. On je problém, že vlastně... Já se vrátím s lidma... Ale už jako rytíře mám, s navěrbovanýma. Okej. Není zase takový asi problém. Bych potřeboval taky možná i nezaměstnaný lidi, abych je tady mohl pak přiřazovat podle toho, jak je budu potřebovat. No nic, ale uskutečníme to, uvidíme, co se stane.
Když tak to nevyjde, no. A budu mít klid už od téhle série. Tak. Pojďte. Zapte je. Já jsem možná nechtěl jet s plným měšcem, co? A já potřebuji, aby se rozednilo. Jednak tohle dáme sem. Když teďka občas hraju to Until We Die. A tam vidíte vlastně nahoře, máte ukazatel. Tam je všechno to, co tady nevidíte. To, co tady nevidíte a nevíte a musíte si pamatovat, nebo... No, pamatovat. Tak v té hře prostě máte ukázáno. To znamená, nahoře já vidím, kolik jezdí vlevo, kolik jezdí vpravo, jak jsou poškozený a jestli je zničili. Vidím taky, kolik mám jakých lidí, jo, kolik mám stavařů, lučišníků, rytířů a tak dále a tak dále. Takže to všechno... Jo, možná výhoda rytíře je ta, že on bude vždycky stát vlevo. Okay. To je možná výhoda toho. Stavaři vždycky... Ne, stavaři mi to... Já nevím, jestli tam oni automaticky naskočí, anebo... Jestli... To jenom posouvaj. Já jedu, dlabu na to, já jedu. Mějte se, čau, užijte si to tady. Tak, zpátky. Půjdeme zpátky na čtvrtej asi, ne? Tyjo, na čtvrtej, kde bylo nejvíc lidí? Oh shit, já nevím. Možná na třetím, ne? Zkusíme třetí. Jsem se měl podívat, kde bylo nejvíc lidí, že? Budou stavaři to od to? Já jsem tady stavil ty věže a pak jsem si uvědomil na ten achievement 20 vyupgradovaných věží a pak jsem si uvědomil, že tady není dostatek věží. To spočítal a... nebylo. Ty stavaři proto poběžejí, anebo mám smůlu, protože nemám stavaře? To by bylo vtipný, kdybych měl smůlu, protože nemám stavaře. Tady jsou furt ty farmy, tyjo, ale ono, jak to není za zdma, tak tam nikdo nemaká. Ono to, takhle, ono to je jedno, aha, běží tam. Ono to je jedno, jestli pojedu... tady nejsou zdi vůbec. Jestli odsaď ještě pojedu na třeba druhý ostrov nebo něco, protože tady přece jenom můžu jet kam chci, že jo. Já nevím, ale kolik je tady lidí. Proč je tady zničená? Zeď, jsou tu nezaměstnaný? Vypadá... Tady jsou normálně zabitý ty? Já jsem to možná asi neupgradoval. Tady mám rozhodně toho. Pekaře nebo to, a on nefunguje nějak, já nevím. Jo, a to tady možná nefunguje. Oh shit. Protože oni nepřicházejí pro ty lektvary. Teď já nevím, jestli to je způsobený... Či to je asi není tápor. Pane kovář, tebe potřebuju. Tak, tady to bude muset vybavit ty lidičky. Ty máš peníze, dobrá. Kam vy jdete, vy nezaměstnaný? By mě teda zajímalo, kam vy se jako sunete. Tak já tady mám lidi na konci. Mám já tady vůbec tábor ještě? Protože z těch baněk to nic nedělá. Tady je zeď. Ne, to není zeď. Rozbořená jsem chtěl říct, ale to není ono. Wow, to je dlouhý. To je dlouhý. Tady máme obranu, kde nikdo není. Tady nikdo není. Tady je to dost mrtvý na tomhle ostrově. Tady jsou lučišníci, OK. A tady už je konec.
Ha. Zajímavé. Jo, tenhle ostrov nebude úplně ideální asi. Protože tady nikdo není. Tady fakt nikdo není. OK. Možná nabereme nějaký peníze a odjedeme zase jinam. Na dvojku asi. Asi na dvojku. Oni, já mám takový pocit, že oni neberou ty lektvary, protože ono to funguje jenom s kombinací s táborama. Že musíte mít tábor. Aby... Aby z toho tábora chodili ty lidi. Já myslím, že ty lidi se objevují taky jako odnikať, no. A oni samozřejmě to potřebuje. Samozřejmě, že to potřebuje ten tábor. Dobrá, ta loď je někde asi... Naberem prachy nějaký, loď už se tady přesouvá, ty jsou rychlí. Ale loď přesouvají takhle rychle, jo. Bomba jim trvá, jo. Bomba jim trvá. No nic, my se přesuneme na druhý ostrov, tady je to slabý s lidma. Tady lidi nejsou. Tak, hurá na ostrov číslo 2. Jo, rád jsem vás zase viděl, lidičky. Vede se vám tu dobře, koukám. Tak, ostrov číslo... To je 2, že jo? Jo, ostrov číslo 2. Zkusíme ostrov číslo 2. Co se dá dělat? Počkej, tady máme portál, ne? No jasně. Využijeme. OK, wow. Jo. Balista míří doleva, takže my půjdeme doprava. Tady je lidí docela dost. Vystavej ty zdi, jo? To je hrozný. Tady jsou mrtví rytíři, já je potřebuji vybudovat a... Vzít jich co nejvíc s sebou. Proč jsou ty zdi zničený, sakra? Co to je? Proč se to ničí? Já nemám tady kováře, že jo? Vždycky, když odjedu z ostrova, tak se zničí zdi. Zvláštní. Já nepotřebuji stavit všechny vlastně do prčic, jsem blbej. Ne, jako potřebuji jich stavit víc kvůli tomu, aby se tam udělali ty budovy, že jo? To ano. Jsou tu tábory ještě? Kurně, to je hrozný tohle. Takže dobrá, takže jediný tábor je vpravo na lidi, což je špatný. Tady si vybereme nějaký peníze a lidi je tu ve... nic moc. Lidí tu moc není, potřebujeme lučišníky, spoustu lučišníků, potřebujeme upgradeovat rytíře. Tady máme kováře, takže tomu dáme prašule a potřebujeme... Nevím, kolik jich upgradeujeme, no co to půjde? Já nevím ani kolik lidí vlastně se vleze do toho. To ještě mi zbydou prachy? Asi jo. Kolik lidí se vlastně vleze do lodi? Kolik tam můžu? Já jsem tam měl nejvíc tři skupiny. Respektive tři družiny, rytíře se svými lučišníkama, tři stavaře a teď nevím, jestli tři nebo čtyři ty. Jak se tomu nedávám. Lučišníky, který šli do věží. Jo, a taky farmáře potřebuju, ale aby mi farmařili tady trochu. Tady se nemůžeš najíst. To ti málo tahle tráva. No proto. Tak jo, rytíři jdou. Dobrá. Díky, plýtvujeme penězma více. Jedna... Dva a tři farmáři. To by mohlo být zajímavý. Další jeden, dva, tři, čtyři. A napravo máme lidi. Tak další dva človíčkové, to je málo, to chce víc. Je naprd, že jedinýho toho v úzovkách pekaře mám na ostrově, kde už nemám žádný tábory. To je blbé, no. To je škoda. To je možná na prvním ostrově nejvíc lidí, ne? Není? Paradox by bylo, kdyby na čtvrtém ostrově bylo nejvíc lidí. Hmm.
Dobrá, myslím, že to je všechno. Oni žerou strašně moc peněz, silenci rytíři. Ještě toho druhýho musíme... Tak, teď tady máme 3, to by šlo. Jako teoreticky můžeme vypadnout, že jo? Proč ne? Jestli teda nahážeme všechny 3 z jedné strany na tu loď. To by asi fungovalo. Ještě pro jistotu upgradeneme koliká tady je ten den, doprčí zima, bude brzo fakt zase ta zima. 97. Já myslím, že to je nějakých 110, 100 něco a nechci teďka koukat na Wikipedii to dlabu, ale je to brzo, blíží se to. Je otázka, jestli já přečkám zimu tam na Plátém ostrově, nebo budu muset, nebo se teď vrátím na pátý a pak zase pojedu jinam, což myslím, že asi nejblbější, no, nejblbější varianta, anebo, teda tady nejsou žádný lučišníci vůbec, tady nikdo neloví, to je to. Farmáři, to aspoň farmáři, ale v zimě to bude, ok, druhý ostrov na zimu nepřipadá v úvahu. První si myslím, by byl ideální. Nebo čtvrtý asi. První nebo čtvrtý. Třetí tam nejsou zase lidi. Takže první nebo čtvrtý. OK. Hele, zvoňte, už zvoňte, ať přiběhnou, protože... Jedeme zpátky. Já vyberu peníze od bankéře, tady nemá smysl setrvávat. Ta dvojka je fakt taková tragická. Okay. A uvidíme, jak půjdou. Kdo půjde, jestli někdo půjde. Hele, tihle jdou. OK. Dva jdou jenom. Dobrá. Doufám, že nejde ten nevylepšený zleva. To se obávám, že... Ano. OK, fuck. Tak nic. Tak máme jedno nevylepšený, ano, tak si ho musím vylepšit tam potom. Má to nějaký efekt, když to dělám po druhý? Dobře, tihle jdou prostě. A já tam jednoho už mám, to jsou 3. A víc jich myslím, že ani není, ne? No jako ještě mám jednoho vpravo, ale ten asi nepůjde. Víc jich tam nevejde než 3, myslím, že ne? Takže by se tam vyšli 4. Ale nikdy jsem nejel se 4, i když jsem zvonil třeba 3krát. Budeme podívat, jestli jedou, ale jestli nejedou. Já hlavně nechci jet v noci. Protože mám takový neblahý tušení, že třeba, ono asi to tak nefunguje, ale napadlo mě, jestli to náhodou... Hele, ten šel někam a zase se vrátil. On možná běžel, jenže tam ti tam doběhli. A ono to nemá, ta hra si to neurčuje předem, kdo tam běží. Ta hra prostě zazvoníte a běží všichni. A ten, kdo tam doběhne dřív, ten... OK, fakt, to je stupidní. OK, nic. Počkej, ty běží zpátky. What? Proč? Počkej, co si je? Oni vystoupili nebo? Neměli lístek nebo? OK, ne, musíme... Já nemám ani volný lučišníky tady. Ty kráso. Nemám z toho chutí jet na ještě někam jinam, ale tohle je hodně šajze. OK, tohle bude taková cestovací epizoda. Já mám chuť ještě jít oblínout čtvrtý ostrov, než vyrazíme na pátý. Plujou nebo ne? Teda plujou. Běží nebo neběží? Nebo co se tady děje? Tyba, já půjdu na čtvrtý ostrov, tohle je tragédie. Tohle je absolutní fail. OK, nikdo nejde. Tak to je... Tak to jsem zklamán, to nevím, jak tohle funguje, ta mechanika teda. Tohle nevím, jak funguje ta mechanika, každopádně mizíme odsaď, druhý ostrov škrtám. Třetí ostrov
škrtám. A jedině první nebo čtvrtý ostrov zbývají, tak jdeme na čtvrtý. Zkusíme se podívat po čtvrtým. Tak, já můžu upgradeovat tohle, ale nevím, jestli... Ono to má, myslím, že nějaký omezený ty, ne? Ne, upgradeujeme to, tady bude peněz dost. Omezený použití ty majánky. Že čím víc ho vyupgradeuji, tím je to... Že tohle ceny je snad jako super duper top. Nevím. Maják, ok. Aspoň máme s sebou ty lidi, kteří potáhnou tu loď. Tady je spousta portálů nevyužitých, tady už jsem na to dlabal. Jak to, že je hnedka unavený ten kůň, když jsem, hele lidi, super. Ne, on to vzal. Pojď. Jsem chtěl říct, že ty lidi na zemi, že ta loď je rychlejší než ty lidi na té souši. Ok. To by bylo divné. Teď přemýšlím, jestli jsem ty zdi už jako nestavěl znova. Jo, nebo jestli jsem je, jestli je někdo zničil jako, a kdo je tady ničí a proč jsou zničený? Taky zvláštní, je zničený zdi. Buď to jsem už se s tím jako nechtěl to, už jsem říkal, že to je zbytečný to stavět. Ale to je strašně moc zdí. Takže na začátek, tuhle rozhodně potřebuju, ale aby fungovala ta farma. Tak opravíme tuhle. To je hnedka u začátku, to jo. No, není. To je ještě molo, ok, molo je na téhle straně, to je fajn, aspoň nemusíme tak daleko. Tady je nějaký člobrda, tady jsou nějaký další lidi. Jedna družina, ok. Tady jste nějaký nezaměstnaný, potřebuji zjistit, kolik mám nezaměstnaných tady. Jeden, dva, tři, čtyři jsme koupili. Tady je pět. Šest, výborně. Sedm. Osm tam vidím. Miliarda stavařů z nějakého důvodu. Te farmáře, ať farmaří, ať máme peníze. Kupte lučišníky. Potřebujeme lučišníky, tak. Spoustu lučišníků. My tady můžeme mít extra rytíře, ale to je k ničemu, že jo, když... Tady je spousta nezaměstnaných, ok. Z těch rytířů, z těch družin po tom útoku možná. Je to možný. Moc peněz. Pejšku, ty bys taky mohli nosit nějaký peníze, co? Co ty na to? Tady máme nějaký lučišníky, ty budou mít spoustu peněz, to nechci. Tyjo, farem tady máme dost, farmáři jsou mrtví nějaký. Nazdar brouku, jak se vede. Máme rytíře. Jednoho, druhýho, třetího, čtvrtýho. Wow, ok, tady jich je hodně. Dobrá, tady máme spoustu lidí a nezaměstnaných tady je spousta. Je tu, no fakt, to je moc peněz. Je tu tábor, dobrá. Dobrá. Takže my se zase zbalíme a frčíme hnedka na pětku. Jo, vyupgradeu toho jednoho rytíře, když už jsem tady. Tady je víc peněz. Dobrá, to bychom mohli. Peníze vyházíme. Co máme? Tak, stejně to nestačilo. OK. No já tady mám jednoho rytíře z věže, dva rytíře z hradu a jednoho rytíře z minulého ostrova, že určitě. Tak. Dobrá, to by bylo. Máme meč, to je skvělý. Tím pádem tady ta loď, tady je loď, ne? Kde je loď? Tady je loď. Výborně. Tak, tenhle rytíř by si měl běžet pro meč. Ano, paráda. Já nechci, já nevím,
zazvoním a on mi tam běhne tenhle ten Yoda, že jo, tak radši všechny vyupgradeu, než aby tam vběhl do té lodi někdo, kdo není úplně top. Ježíš, tenhle taky ještě není vyupgradeovaný, no do prčic, ještě jeden, kde se tam vzal, sakryš, ještě jeden meč, ajajaj, okej. Okay. Paráda, tak ještě mu zaplatíme, aby byl úplně, počkej, máš všechno? Máš všechno, jo, okej. Okay. Počkej, prachy mi dejte někdo zase, nemám plno. Jo, to by šlo, no počkej, to by nešlo. Dobrý, to by šlo. Ty máš nějaký pár, nemáš pár drobných? OK. Tak, zazvoníme a vyrazíme na pátej. Tak. Honem. Stavaři, jeden, druhej, třetí. Jedna skupina, schválně, budu to teďka kontrolovat. Druhá skupina. Přítomná, výborně. Mám zazvonit znova? Asi jo. A třetí skupina jde, paráda. To je všechno? Nikdo víc jako nepřijde už? Jako je divný, že jsou to tři, že to je lichý číslo. Většinou tyhle ty věci jsou jako sudý čísla, že jo? Jako, já nevím, větší smysl by mi dávaly dvě skupiny, nebo čtyři skupiny. Ne, tři skupiny. Ale asi to tak je. Já nemám lučišníky nahoru do ochozu. Nebo do koše. Ochozu. Ale to už asi nikdo nepřijde, takže mizíme. Pátý ostrov. Jdu. Takže nemáme lučišníky volný. Což nevadí, protože já jich tam mám na tom pátém ostrově vlevo hodně, že jo. To je pátý ostrov, předpokládám. Ano. OK. Tak jo. OK. Dobrá, loď je zbouraná. Hele, zdi přežili, zajímavé. Jak jsou na tom lidi? Katapult přežil? Katapult přežil, výborně. Se rozednívá nebo se stmívá, sakra? To vypadá jako, že to je v obojí. Nebo že by to mohlo být v obojí. Proč jdete tak vycházkovou chůzí? Já stavím možná moc stavařů asi. Zbytečně. Škoda, že nemůžete resetovat ty lidi. Škoda, že nemůžete resetovat. To by bylo dobré. Co teď? Teď si pravděpodobně dáme konec videa, protože už je tak dlouhý. Zbytečně. A nejspíš... začneme stavět loď znova. Jo. Pro jistotu. Protože... Protože zima. Tak, já myslím, že mám ještě lidi vlevo, ne? Tady máme lidičky nějaký, výborně. Jeden, dva. To je všechno? Víc jich tady není? Není, okej. Okay. Ten portál jsme tady zničili, že jo? Což je hnus. Protože další portál... To je strašně daleko. To je tak hrozně daleko, to je nechutný. Jak je to daleko. A teď otázka je, jestli já chci ničit portály vlevo, že jo? Jenom... Oh shit, vlna. Ještě jsme přijeli včas. Jestli já chci ničit portály vlevo, kvůli tomu, abych se dostal k molů. A nebo jestli mi stačí zničit portál vpravo, abych se probil k hlavnímu portálu a zničil ho. Oh no. Jo, to je ono. Protože ono zase na druhou stranu, na mě ty vlny budou chodit obou stran, když jednu stranu nevymlátím, když zničím portál, že jo, tak na mě přijdou z obou stran. Mně to tak přijde, že to je občas z obou stran, občas z jedný, občas z druhý, že to nemá žádný, jako, žádnou logiku, že to je random. Já nevím, proč se tady zastavuju, já ty peníze nepotřebuju teďka nutně brát.
Kam běžíte? Zůstaňte tam a braňte to, ne, ty vole, asi. Jesus. Vy jste jeli ta, ty bláho. Já potřebuji zápalnej ten. Vlevo je obrana dobrá, si myslím, ale tady bude. Tady už utočej. Já tady nemám katapult. Tak asi vpravo je to horší. Teda vlevo je to horší. Nebo to bylo všechno? Nebo what the fuck, co se děje? OK. Ježišmarja, teď jsem říkal, že končíme video. Sakraš. OK. Dobrá, končíme video. Tohle je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom. Two Crowns. Já tady vykácím další les. A postavíme další zeď. Bordelně. Tak jo, mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.